Karlín, magická část Prahy, ukrývá své kouzlo, jak uvidíte záhy. Byl rozvržen s velkorysým imperátorským gestem. Ale musíme dál. Karlínským skvostům jsme na stopě. Až do roku 1910 nejdelší most v Evropě. Velkolepá a ne zrovna skromná invalidovna. Vysoko nad nimi, neochvěněční do okolí, ať se co chce děje, štíhlé věže neorománské baziliky svatých Cyrila a Metoděje. Celá čtvrť se proměnila a vůbec ne marně. Karlín dnes vyrábí bez komínů, čistě a virtuálně. Důkazem je například dům zvaný Main Point. Organicky vlídný, ekologicky šetrný, obejde se bez monumentální okázalosti a bombastických fint. Projekt architektů z ateliéru Dam byl v roce 2011 oceněn jako nejlepší kancelářská budova světa. Karlín nebývale rozkvetl do krásy. Dobré místo téměř v centru Prahy. S tajemnou romantikou a přitom otisk periferie vlahý. Za jasného slunce, i když večer padne na řeku stín. Karlín není out. Karlín je in.